Ahoj děti. Dnes se podíváme na stranu s novým písmenem. Nejdříve otevřeme materiál, poznáváme abecedu a objevíme to nové písmeno. Vy tohle už dokážete, tak prosím, nyní samostatně přerušte video, až objevíte nové písmeno, co to je, jak se jmenuje, tak se vraťte a porovnáme řešení. Děkuji. Tak vy už víte, jak se jmenuje nové písmeno, já ještě ne. Takže si vyberu zelenou pastelku a políčka s prázdným obdelníkem vybarvuji zeleně. A už to tady vidím. Jasný. To bude váza dokonce i s květinami. Váza. Váza. Slovo váza začíná na v. Tak se podíváme. Vybral jsem si fialovou pastelku a políčka s plným vybarveným obdelníkem. Vybarvím, ano, tohle je to hledané písmeno. Takže se vrátíme a přečtu že tady nahoře je strana označená V1. Tak váza, to je jedna věc, jejíž slovo začíná na V a hádejte další. Co pak tohle je? Ano, jasně, jste rychlí, takže to odkryjí. Ano, správně. Veverka. Další. Mhm. Jo, tadyhle jeden kluk už zareagoval. Ano, zase, výborně. Vlak. A co dále tady máme? No, tak z tohohle toho asi nepoznáme. Jo. Aha. Aha, ano, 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 je to. Věneček, takže veverka, vlak, věneček a nahoře jsme měli vázu. Takže to jsou slova, která začínají na V a V můžete sestavit pomocí stavebnice Roto Abeceda, když si vyberete tyhle dílky a jednoduše takhle spojíte a máte V. Můžete mít i jinou stavebnici, ze které se dá písmeno složit. Takže jsme si představili nové písmeno. Je to písmeno V.